Při výbuchu bomby pod dálnicí v Palermu je zabit soudce Giovanni Falcone, nepřítel číslo jedna mafiánské organizace Cosa Nostra. Pohár trpělivosti přetekl. Když jsem byl zvolen starostou, musel jsem se od prvního dne potýkat s ohrožením svého života. Skupina sicilských civilistů spojila své síly a odmítla zákon mlčení, vydírání a mafiánské právo. Ale ten, kdo nezaplatí, musí vědět, co se mu dříve nebo později stane. Šel dolů a po několika minutách jsem uslyšela výstřely. Občané proti sicilské mafii. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.